Vítejte na Praze 8. Hledáte bydlení pro vaši rodinu, ideálně v novostavbě a v klidné části Prahy? Máte rádi, když je u bytu předzahrádka, velká předzahrádka, nějaká ta zeleň a dobrá dostupnost do centra? Nyní se nacházíme v Ďáblickém háji a nedaleko odsud pro vás dneska něco mám. Bezbariérový byt v ulici k Beranovu o dispozici 3+KK s parkovacím stáním a před zahrádkou o velikosti 160 metrů čtverečních. Pojďme dovnitř. Po vstupu do bytu na vás čeká velká předsíň s mohutnou vestavenou skříní, komorou, jež lze využít i jako šatnu a samostatnou toaletou. Dále potom pokračujeme do prostorného obývacího pokoje s kuchyňským koutem. 27 metrů čtverečních prostorů vás bude bavit a působí velmi vzdušně. Pohodlně sem umístíte jídelní stůl, moc hezkou kuchyňskou linku i sedací soupravu. Z obýváku se dále dostaneme do dvou neprůchozích pokojů o velikostech vlevo 12,3 metrů čtverečního a vpravo 15,4 metrů čtverečních. Uprostřed je chytře umístěna koupelna s vanou a toaletou. Pračka a sušička mají vývod v komoře a tak vás bytě nebudou rušit. Jasnou dominantou je již zmíněná 160 metrů čtverečních velká předzahrádka s terasou, kam se dostaneme z menší ložnice a samozřejmě je na ní vstup i z obývacího pokoje. Je opravdu prostorná a v letních měsících je ideální na relax či grilování s přáteli a současně si tu pohrají i vaše ratolesti. K bytu náleží i parkovací stání. Sklep je možné přenechat do pronájmu, ale vzhledem k tomu, že je zde komora a spoustu místa venku, tak ho možná ani nebudete potřebovat. Lokalita je opravdu skvělá a hodně žádaná, jelikož jste za 20 minut v centru, ale přitom si tu budete připadat spíše jako na vesnici. Pokud budete využívat MHD, tak kousek je tramvajová zastávka nebo metro Kobylisi. Navíc se zde v roce 2023 ještě jedna tramvajová stanice bude v rámci tratě do zdi přistavovat a cena bytu díky tomu ještě vzroste. Z pozice člověka, který nedaleko odsud žil více jak 9 let a měl to tu moc rád, mohu toto místo jen a jen doporučit a věřím, že vy se ho zamilujete také. Zavolejte si o prohlídku, budu se na vás těšit.